Zjistí. Dívej, on každý přijde. Každý přijde. Máme rejnok jenom pro sebe. Krupe to. A pojďte. No tady, tady si to vemte. Tady to mám, tady to mám. Já vem si, on si to nemůže vzít. A, by to spadlo tam. Ahoj. A, co to robí? Ty to krm, já to budu točit. Ty to krm, já to budu točit. A kam si to bere? On má... Co další? O nic. A ježíš. Tu má. Chceš hrát mu to ten druhý. Kde si to bere? On to má na hubě. Ježíš. Už to dochází. Myslím, že tak. Ježíš, tak. Víte hladovci, že? Jo. Ty jsou tak krásné a kontaktní. Krásné a kontaktní jste, ano. Jsme tu sami. Úplně. Vy jste krásné. No, krásné. Krásné a hodné, ahoj. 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 Jsou velice kontaktní. Kontaktné. Ahoj. Jo. Ahoj. Ahoj. Já, vy jste sympatický. Sympatický. Oni jsou krásné.